Tak hezké ráno, dámy a pánové. Dnes je um, pondělí 15. dubna a od mikrofonu vás společnost XTB Zdraví, Jaroslav Brichtá. Tak, mám za sebou docela uh, zajímavý týden, který přinesl spoustu uh, důležitých fundamentů a měli jsme tam taky docela zajímavé pohyby na finančních trzích. Když se podíváme na ty indexy, tak v minulém týdnu uh, nám. V podstatě téměř všechny klesaly, v Americe v S&P nějaký 1,5% mínus, Dow Jones dokonce 2,3%, Nasdaq 0,5% a v Evropě taky někde v, do procenta, někde přes 2%, jako třeba ve Španělsku jsme ztráceli a třeba Británie nám o procento rostla, takže spíše je trošku pod tlakem, ale přesto všechno si ty indexy, ty své vysoké valuace stále drží. Já se chci dostat k tomu, co se v tom minulém týdnu ještě nějaký, jako dělo nějaký recap si dáme. Každopádně asi jde začít jinak než tím víkendovým útokem Iránu na Izrael, který je samozřejmě jako velmi závažným tématem aktuálně. Uh, protože Irán o víkendu zautočil několika stovkami projektilů, balistických raket a různých dronů prostě na Izrael. Skoro teda nic netrefili, naštěstí. Uh, Izraelci téměř všechno sestřelili a ten útok se zdá být jako uh, totální fail, který ale samozřejmě může odstartovat uh, řetězovou reakci. A Irán ten útok považoval za reakci na ten izraelský útok na iránský konzulát v Damašku. Plus samozřejmě se jednalo také o nějakou reakci na tu situaci v Gaze. E, údajně už dopředu jo, před tím útokem varovali Izrael a Spojené státy. E, každopádně zajímavé je, že, že po tom neúspěch, neúspěšném útoku v podstatě taky vyhlásili, že to nechtějí dál eskalovat a že útok považují za ukončený. Jo což je zvláštní. Zároveň a ještě taky varovali Spojené státy a Izrael před případnou odvetou. takže teď svět samozřejmě čeká, jaká bude odpověď. G7 už to odsoudila společně s ostatními zeměmi. To, že nebyly napáchany skoro žádné škody, by mohlo mluvit pro no ve prospěch nějaké minější reakce Izraele, ale nějaká Reakce určitě nastane a Irán s asi počítat musí. Otázkou samozřejmě je, jak daleko teď půjde Izrael. V každém případě, ať už se bude dít dál cokoliv, tak se politická situace v tom regionu jednoznačně dál výrazně zhoršuje. Ale vzhledem k tomu, že ty škody v podstatě žádné velké napáchány nebyly, tak ten trh to zatím bere docela řekl bych v pohodě, jo? když se podíváte na ropu, tam se v podstatě nic zásadního neodehrává. Uh, ta se drží na nějakých 85 dolarech, dokonce uh, Tel Avivská burza uh, včera rostla uh, v reakci na, nebo po té, co tohle, v to všechno se událo, tak uh, v Izraeli, v Izraeli se mimochodem obchoduje neděle, pondělí, úterý, středa, čtvrtek a pátek, soboté zavřeno, je to takový zvláštní, takže v neděli se tam obchodovalo, obchoduje a ta burza rostla o procenta, takže jako nulová reakce v podstatě. A řekl bych, že ty tady tak nějak očekávají nebo si prajsují do, do, té aktuální situace to, že se vlastně jako nic moc dál odhrávat nebude, pokud nějaká reakce Izraele bude, tak nebude moc závažná a víceméně to tak nějak jako vyšumí. Takový je zdá se momentální jako narrativ na těch trzích, uvidíme. Jo, uvidíme, samozřejmě může to tak být, ale nemusí. Ale i když se podíváme dneska na ty futures, tak ta reakce v podstatě žádná. Jo, v Americe nám ty futures rostou, rostou, um, v, v Evropě v jak kde. Jo. A kde to asi nejvíc, kde ta reakce paradoxně byla asi největší, tak to bylo krypto o víkendu, um, kde v reakci na tyto zprávy se docela pod tlak Bitcoin a další kryptoměny. Hlavně ty další kryptoměny Bitcoin klesal, ale takové ty jako, jo, zvláštní kojny, tak tam často třeba jo, ta, ta value klesala o nějakých no, ne, asi 20% třeba nebo 30%. A za ten poslední týden velká část to byla hlavně právě díky tomu, díky tomu víkendu. Takže jo, tam něco vidět bylo, ale jinak zdá se ten trh je v pohodě. Zlato taky víceméně otevřelo bez nějakých větších výkyvů, aktuálně nějaký 2355, Um, takže v tomto ohledu zatím žádný úplně velký dopad tady nemáme. Jinak v tom minulém týdnu samozřejmě uh, byla i další důležitá témata. Uh, měli jsme tam určitě výsledky inflace americké, ta byla velmi důležitá, ta trošku vyšší inflace přispěla k růstu výnosů, přispěla k silnému dolaru. Když se podíváme na ten americký dolar v tom minulém týdnu, tak ten hodně posiloval, uh, ale ten pátek taky no, pokračoval v růstu aktuálně nějakých na 0,650. Samozřejmě rostly také výnosy, ten růst výnosů byl jedním z těch faktorů, který určitě přispíval k tomu růstu amerického dolaru. Dnes se té výnosy na 4,55 a když se podíváme na ten výlet pro sazby, tak jo, ta šance, že, to, že sníží ty sazby dvakrát, docela klesla. Je to tam pořád někdy mezi jedním až dvěma katy, ale jo, ty tři už v podstatě ten trh neočekává, a samozřejmě všechno bude dál záležet na tom, jak budou, jaké budou vycházet ty výsledky inflace a tak dále. Pokud by ta inflace začala fakt nějak výrazně klesat, tak se to ještě může otočit, ale taky nemusí. A jako to, ten trh, ten výhled vzhledem té vyšší inflace nějakým způsobem reflektoval. Takže docela dost zajímavé pohyby. Když se podíváme na ty jednotlivé sektory ve S&P 500, tak v podstatě všechny sektory v tom indexu v minulém týdnu klesaly. Některé více, některé méně. Technologie na tom byly nejlépe, tam ten propad byl nějaké tři desetinky. Naopak nejvíce v tom minulém týdnu klesaly financials, hlavně díky, no, nejenom díky té páteční sánce, ale také díky s přispěním začtím té páteční sánce, k tomu se ještě dostaneme. Pak tam máme třeba healthcare, materiály, real estate, taky, jako usual suspects. Takže spousta těch sektorů docela klesala, ale nejvíce tato chytaly ty financials. S tím, že vlastně v pátek nám začala výsledková sezóna a Reportovalo několik velkých amerických bank. Já si to tady můžu. Asi jsem si to měl zase nachytat dřív, ale bohužel jsem jak si zapomněl. Takže reportovali tam Citina, JP Morgan a společně s nimi ještě tak, taky Wells Fargo. No a hlavně JP Morgan to docela schytala po těch, po těch výsledcích. Přestože ta čísla byla dobrá, banka vyreportovala zisk nějaký 12 miliard, tržby nějakých 42 miliard, to bylo plus minus všechno, podle očekávání, tak tam bylo trošku nepříjemné překvapení v oblasti toho net interest income, který se propadl docela dost, z nějakých 24 na 23 miliardy. Oni to komentovali potom v tom earnings callu taky s tím, že, jo, že sice, sice depozita všem bankám, těm velkým, které to rostly, ale prostě řada lidí pokračuje v té migraci jo, těch depozit, těch, řekněme, jako checking accounts na těch na ty savings accounts a, a, a tak dále, do těch uh, uh, do, si, uh, produktů, které si dávají vyšší výnos, a to se negativně projevuje na tom, na tom úrokovém spreadu, Takže uh, tohle. je jim kleslo, konec konců ten pokles interest jsme viděli v podstatě u všech bank, Jo, už jsme se o tom bavili dříve, že ty banky jsou asi za nějakým svým píkem toho, co jsou schopny z toho úrokového cyklu vytěžit a teďka už to pravděpodobně bude asi jenom trošku horší, jo, ten, ty sazby se vícemně za, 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 zastabilizovaly a ten, ten náklad, ty sazby, jo, co dávají banky na ty depozity a tak dále, tak to postupně jako dál narůstá, a když se podíváme, tak na taky net interesting kam tady klesal na nějakých 13,5 miliardy, tady to bylo nějakých 300 milionů. A Wells Fargo, tam klesal o nějakých 500 milionů. A tady taky ten peak byl někdy v, tom, v té Q323. U té Cityny ten peak byl možná dokonce v Q223. A JP Morgan ten peak měla to net interesting v tom minulém čtvrtletí, když tam ještě taky hraje asi nějakou roli. Um, Uh, to, uh, to započítání té, um, jak se ta britská banka, kterou koupili First Republic, myslím, že jo. Takže jo, ty, tam, ty, ty, ty net interesty tam taky začínají klesat. Jak oni to docela zachraňovali těmi dalšími uh, příjmy, trading byl pěkný, jo, fíčka měli takové něco vyšší, takže ve finále ty, ty revenues byly vyšší, ale tohle je takové to jádro uh, toho bankovního biznisu, ten net, net, tam a tam to klesalo, Takže bylo trošku slabší a právě asi taky v reakci na to ty akcie JP Morgan to schytali nejvíce, propadly se v pátek o 6%. Říkám, ta čísla byla v pořádku, tam nebylo nic jako problematické, ale bohužel taky ta banka asi trošku doplácí na to, že to je vlastně nejdražší z těch, z těch velkých amerických bank. A uh, cokoliv jako, jako jenom, jenom lehce špatně, už je jako hodně špatně při té evaluaci, takže uh, akcie minus 6%, ty ostatní banky v Byly ty výsledky jaký, relativně v pořádku. Sitina překonala koncenzus na té ziskovosti, čísla byla fajn. Taky ten net-testing kam klesal, ale zase tak to u nich úplně nevadí vzhledem té nízké evaluaci. Pokud jde o, o ty rezervy, které si banky vytvářejí ke krytí ztrát, ty jsou stále relativně nízké. JP Morgan má nějaký 1,8 miliardy pouze, Sitina nějaký 2,3, tam je to trošku vyšší z toho důvodu, že přece jenom oni jsou silnější v tom, v tom credit card businessu, takže tam oni musí asi nějaké lehce, lehce, vyšší provize vytvářet, ale pořád jsou poměrně nízké a případně s Fargo taky o nějakých 90 milionů, což je nic, takže ty banky zatím nemají problémy s tím úvěrovým portfoliem, samozřejmě všichni tak nějak čekají na to, co bude s těmi commercial real estate, ale zatím se tam úplně jako nic zásadního neodehrává, to znamená, že žádné do, jako dodatečné náklady tam velké nejsou a banky jsou schopny generovat docela pěkný zisk i nadále. Jo, takže jediná ta JP Morgan to trošku schytala, zbytek byl v pořádku um, a budou deportovat ještě investiční banky. Dneska to máme Goldman, tuším, takže uvidíme, jak to bude dál vypadat. Máme tam taky Bank of America, tuším, zítra. Takže postupně ta výsledková sezona se začne rozjíždět, a dostaneme výsledky také od jiných bank a od jiných společností v úplně jiných sektorech. Když se podíváme ještě na tu páteční sánci a na to, co se na tom S&P dělo, tak jsme teda lehce klesali. Pokud jde o ty jednotlivé společnosti v indexu, tak teda největší pohyb je JP Morgan, ale v podstatě i řada dalších společností byla trošku pod tlakem. Nvidia minus 2,6%. Amazon minus 1,5%, Meta minus 2%, Broadcom 2,7%, AMD minus 4%, Intel minus 5% dokonce, Arista Network minus 8%. Nejvíce ziskové společnosti v S&P v pátek byl Globe Life, což je teda ta pojišťovna, která ve čtvrtek klesala 50% kvůli tomu short reportu. Pak tam byla State Street a v podstatě žádná další společnost nebyla, nedostala více než o procento během pátku. A nejvíce pod tlakem teda ten, ta Artisa Networks, Zoe's, Zotis, a pak tam máme ten FMC Corp a JP Morgan, takže tohle jsou zase nejvíce ztrátové společnosti. Tak, potom nám minulý týden nabídl taky několik zajímavých dopisů od šéfů společností, teďka, teďka postupně začínají přicházet, začínají být zveřejňovány ty výroční zprávy a tak dále. Zveřejněn byl dopis akcionářům od CEO JP Morgan Jamie Daimona a taky od Andy Jassyho z Amazonu. Já si o víkendu pročítal ten dopis Jesseho, který mimochodem um, um, byl strašně zajímavý. Já přemýšlel jsem tak nad tím, jak jsou pro mě tyhle ty věci důležité. No. Já jsem tady už dřív um, trošku jako uh, probíral ten svůj pattern recognition přístup k investování zrovna tyhle ty dopisy jsem si říkal jsou určitě jedna z věcí, která je podle mě silným patternem, mě strašně líbí, když se mnou ten CEO touhletou formou komunikuje. Ne všichni CEO tyhle ty dopisy píšou a spousta z těch, které je píšou, já nevím jak vy, ale mám pocit, že to hrozně odbývá, často ani nepíšou ty dopisy oni a píše to za ně třeba někdo jiný. Jo. A pak tam jsou takové ty korporátní keci o ničem. No a pak jsou právě CEO, kteří chtějí akcionářům fakt něco předat. jako je právě Jesse, chtějí mu vysvětlit, jak nad tím biznesem vlastně přemýšlejí, co je pro ně důležité, jaká je jejich filozofie, jako žádné takové to povídání o maržích, ebidách a hospodářských cyklech, prostě, ale o fundamentálních principech, které stojí za tím jejich rozhodováním. Jo. A v tomhle si Jesse podle mě, strašně zajímavý a dobře navázal na Bezose, ten jeho dopis je pro akcionáře Amazonu, podle mého názoru, opravdu jako must read. a hlavně ta část, ta druhá část o, o tom, co nazval, budování na těch základních primitive service, services je, je super zajímavá. Jo. A právě jsem si říkal, že se zeptám taky vás, co vlastně vy a vaše investice, jestli píšou taky vaši CEO nějaké zajímavé dopisy a jestli jo, Uh, tak bych jako chtěl poprosit, jestli třeba můžete nasdílet uh, tady do komentářů, uh, hodit sem pár komentů jo, k nějakým firmám, které mají nějakého CEO, který píšou jako zajímavé dopisy, o kterých jste se pak něco naučili, a říkal jsem si, že bychom si mohli udělat třeba takový malý research uh, a třeba objevíme něco zajímavého společně. Tak zkuste mi napsat, jestli někoho máte uh, do komentáře jednoho CEO, který něco takového dělá, a od koho se fakt něco naučíte a fakt se těšíte na jeho dopisy nebo na to, co předává těm akcionářům. Jo. Ať se trošku navzájem inspirujeme. Ideálně samozřejmě nějaké nemoc známé lidi, třeba něco zajímavého objevíme. Jo. Nepište Buffetta, jo. Buffetta známe všichni jo? a víme, že je skvělý. Jo? <laughs> Takže ideálně fakt někoho, kterého koho třeba neznáme, nebo který vlastně jsou, lidi jsou trošku méně známí. Tak jsem zvědavý, doufám, že tam něco napíšete, fakt, že mě úplně neodbídete. <laughs> Takže tohle jsem chtěl taky zmínit. A potom ještě minulý týden jedna zajímavá věc, ke konci týdne totiž. Tesla zveřejnila, respektive Musk zveřejnil informaci o tom, že prý zlevňují ten, ten FSD Full Self Driving Software ze 199 dolarů na 99 dolarů. Uh, tohleto zlevnění FSD vlastně přichází jenom krátce po těch zprávách o tom, že se chtějí zaměřit více na robotaxi, technologii a tak dále. Musk se zdá se ve světle těch rostoucí, té rostoucí konkurence uh, snaží ještě více změnit ten narrativ ve smyslu, že se vlastně nejedná o automobilku, ale o softwarovou společnost. Což chápu, ale bohužel to ale zatím úplně jako nevypadá, uh, respektive Vypadá to, že FSD v e, té plné k té plné autonomii má stále ještě docela daleko, protože je to stále asi nejlepší produkt na trhu. A jsou na to takové rozpačité reakce. E, jo, on přece jenom v minulosti říkal, že, e, že, to bude jednou zdražovat. Já jsem tady našel taky zajímavý tweet z roku 2020, kde v podstatě Musk píše o tom, že e, jo, FSD ta Cena cena FSD bude pokračovat jako pouze v růstu, s tím, jak se ten software bude přibližovat uh, autonomii a jak dostane uh, regulatory approval. A v té době už při FSD bude mít hodnotu nějak přes 100 000 dolarů. Takže má už jenom růst ta cena a teďka klesla jo, o polovinu. Uh, to přeplatné. <laughs> Takže víme, jak to má, samozřejmě, Elon uh, a asi mu to jako nelze jít úplně za zlé. Prostě takový je. Uh, ale právě jako, jo, z tohoto důvodu, jak, o tom mluvil v minulosti, tak teďka spousta lidí to kritizovala, že to snížil tu cenu. Uh, já nevím, já na to nemám nějak úplně silný názor, jestli to je jako rozumný krok nebo není. Uh, čas ukáže. Uh, každopádně tohle taky trošku rozvířilo ty vody. Uh, a já si potřeba s tou akcí trošku něco dělat, protože přece jenom ta Tesla to docela, docela schytává. A tohle ten rok úplně není ideální pro ně, propadá se docela, se dost, momentálně nějakých 171 dolarech, tak je potřeba to možná trošku zvednout a samozřejmě ty multiply by mohly být řekněme, jako relativně ospravedlnitelné, pokud by se ten narrativ toho, že je to softwarová společnost ujal. Tak uvidíme. No, jinak já toho více nemám. A ještě jednu věc vlastně mám, pardon, ještě jednu věc teďka čerstvou. A to je tady tohle kde to je? A to je zpráva o tom, že londýnská burza, London Metal Exchange, v neděli ve svých systémech plý zakázala průmyslové kovy, které mají původ v Rusku. Sankce se snaží omezit ruské příjmy z těch jejich exportů kovů a týkají se zejména teda společnosti jako je Rusal a Nornickel, které umožňují financování války na Ukrajině. A s tím zákazem přišla také americká CME. takže Zajímavá zpráva, ceny těch kovů uh, pokračují v růstu, teď ráno docela rostl hlavně ten hliník, když se podíváme na ceny hliníku, tak ten uh, vlastně roste celý březen a teď ráno ještě přidal trošičku více a jo, je tam nějaký spaj, v reakci na to, takže uh, mám taková ještě zajímavost uh, ze světa drahých kovů. Jinak, co se týče tohoto týdne, tak z makrokalendáře tam máme pár zajímavých věcí určitě. Máme tam malobchodní prodeje ze Spojených států a Empire State Manufacturing Index, který bude přicházet teda dnes. V úterý tam máme data z britského trhu práce, CPI z Kanady, průmyslovou produkci ve Spojených státech a bude tam projev Paula, plus ještě několik dalších centrálních bankéřů. Ve středu jako uh, z Británie, ve čtvrtek uh, data z australského trhu práce a Claimsy, floridský Fed index a prodej domů v Americe. A v pátek potom ještě malobchodní tržby v Británii. S tím, že samozřejmě nám také se rozdítí trošku více ta výsledková sezóna. Dneska tam teda máme Goldmany, máme tam Charles Schwab, MT Bank. Uh, Zítra máme Bank of America, United Health Group, Johnson Johnson, Morgan Stanley, United, Interactive Brokers, ve středu tam je Asmolo. Ve čtvrtek máme TSM, C, Netflix, Blackstone a v pátek máme American Express, Procter Gamble. Takže ještě žádné techy samozřejmě, ale už je tam těch firm více a myslím, že příštím týdnu už potom budou přicházet ty první technologie, takže Uh, I v tomto směru se máme docela na co těší. tak uvidíme, jak ten trh uh, bude reagovat. Na FX, teda uh, silný růst dolarů během toho minulého týdne, v podstatě na všech měnových párech, uh, bez výjimky. Uh, Japonec ten pokračuje dalším oslobování i dnes ráno, a pořád žádná intervence, tak já nevím, uh, co v tom Japonsku dělají, tak vyhrožovali a furt nic. Um, Kanadián, uh, všechny ty měny prostě na pár s dolarem trošku slávnou, uh, kačka. Nevíma, je, to nějaký 23,70 na dolaru, na euro jsme nějakých 25,30. Zlato potom rally trošku korigovalo, ale pořád se drží na docela pěkné úrovni 2355, stříbro je na tom podobně, ropa nějaký 85 a to krypto nám taky takže trošku koriguje, ale taky si relativně drží ty zisky, když se podíváme od začátku letošního roku. Um, to je vše, to vše a pojďme se podívat na vaše dotazy. Tak, ahoj, uh, oh, to, co říkáš na výsledky JP Morgan? Tomáš banka to krásně rozebral, a tak asi nemá cenu koukat na čísla, ale spíš proč myslíš, že se to propadlo o 6%. Um, už jsem to komentoval. Myslím, že ta čísla byla v pořádku, ale hold prostě ta valoce vyšší. Jo, ten interest asi klasl trošku víc, než se čekalo. Um, nic asi úplně zásadního. Dokud těm bankám fakt jako nezačnou nějak růst ty, ty, rezervy k tomu krytí nějakých problematických půjček, tak jsou asi úplně v pohodě. Jo. Tak dobrý den, mohl byste se prosím kouknout na Petrobras, podle obratu by to mělo být on, by se mělo jednat o největší firmu Latinské Americe, jedná se o polostátní firmu působící v oblasti průzkumu rafinace přepravy, prodeje ropy a plynu. Angažuje se také ve zpracování ropy a výroby elektřiny, pro zajímavost, Petrobras se umístila na 71. místě v nejnovějším seznamu Fortune Global 500. V roce 2023 byl Petrobras hodnocen jako 58. největší společnost. Firma se na ní nachází ve výborné kondici, jelikož těží z vysokých ten ropy. Obchoduje se však pouze na 43PI. Dividendový výnos činí přibližně 10 Žádné negativní zprávy jsem však nenašel. A tak možný důvod, tak v nízké ceny vidím, možné. Snížení ziskovosti, případně nebezpečí podobě levicového prezidenta Silvy. No, a já myslím, že je tam hlavně to politické riziko a proto jsou levnější. My jsme se tam, tady o nich už bavili. Um, já úplně do toho nevidím, ale jsem toho názoru, že tohle to je ten důvod, proč je tam ten nižší multiple. A to je na každém investoru, jak si to zváží, jak to politické riziko je velké. Já to nedokážu vyhodnotit, protože zase se tak moc mě to nezajímá. Um, takže valuace je určitě levná, firma je jednoduchá, ten biznis je samozřejmě jako easy, ale říkám těžko říct, um, co se tam děje v té politice, jo, nedokážu to úplně vyhodnotit. Takže tady není moc co komentovat. Tady ta klíčová věc je podle mého názoru to politické riziko. A uh, to si musí každý nějak pro sebe asi. Jo. Jinak ještě bacha na to, že mají tak nějaký dluh, jo? Ten, ten market cap je třeba 500 milionů, miliard, ale těch, těch brazilských, co to je real, Ale Enterprise valuje nějaký 730, 30, takže ten, ta valuace je trošku vyšší. Respektive, jo, ten dluh není úplně malý, jo, takže to trošku možná zkresluje taky. A taky není nějak úplně velký, samozřejmě je to trojnásobek, řekněme, free cash flow. Tak ahoj, rád bych si pomocí ETF na dluhopisy s velmi malou částí portfolia vsadil na pokles sazeb, který dříve či později přijde. Přiznávám, že dluhopisů a jejich mechanismů však moc nerozumím. Měl bych vybírat spíše ty dlouhodobější nebo kratší. Bylo by lepší vzít nějaký obecnější index nebo například US Treasury díky. A pokud chcete spekulovat na růst sazeb, teda pokles sazeb, tak určitě ten, ty dluhopisy s nějakou další splatností 10 let plus, bych řekl. Jo. Jestli budete kupovat ETF -ko, nebo přímo ten dluhopis, um, je to asi skoro jedno, pokud to nebudete nějak dlouho držet. Tak, Zde Jardo, poprosil bych o odborný názor na společnost American States Water. Jedná se o společnost poskytující služby v oblasti vody a elektrické energie pro rezidenční a, a i firmní zákazníky. Gro je tady především zpracování a distribuování vody, jelikož výroba elektřiny nedosahuje takového rozměru jako právě voda. Společnost také poskytuje vodohospodářské a odpadní služby, včetně provozu, údržby a výstavby na mnoha vojenských základnách. Firma operuje především skrze své primární ceřiné společnosti. Tu první je Golden State Water Company, která vyrábí, prodává, distribuje vodu v deseti okresech Kalifornii a dále American States Utility Services, která je dodavatelem služeb spojených s vodní infrastrukturou pro americkou vládu. Oproti největšímu dodavateli vody v USA, American Waterworks, má American States Water výhodu v tom, že se neorientuje pouze na vodu, ale zabývá se i výrobou elektřiny. Za fiskálně 23 se tržby AVR zvýšily o 21% na 595 milionů. Čistý příjem pro kmenové akcionáře vzrostlo 59%, nicméně v současnou chvíli se nacházíme na cenách, na kterých jsme byli v roce 2018-2019. Meteorologové a, gl a globální oteplování nás každý rok straší e, častějšími obdobími sucha, co by podle mého lidského názoru mohlo v budoucnu vést ke zvýšení cen vody. Voda je komodita, kterou většina z nás považuje za samozřejmost a moc o ní nepřemýšlí, ale pro život je zkrátka nezbytná. E, můžeme se mít do Bloombergu. Jasně, že můžeme, díky uh, Mildo, já jenom upozorním, že tady ten ten narativ uh, sucho, globální oteplování a drahá voda už je tady asi 20 let, uh, takže abyste nečekal další 20. Ale co se to týče toho biznesu, tak uh, to může být docela zajímavé. Uh, nemám úplně zkušenost s těma firmama. Ale moud tady bude asi uh, lehce pochopitelný, jestli mají nějak infrastrukturu prostě v těch oblastech, tak to tam asi jediný dodavatel a distributor, takže, nebo zpracovatel a distributor, takže to je fajn. A většinou ty firmy mají ale potom trošku vyšší valuaci, což je, zdá se, případy tady těhle, protože jo, ten, ten tady vypadá, že není úplně nízký. on je, Oni mají 2,5 miliardy market cap, ale ještě mají miliardu dluh. Takže v podstatě 3,5 miliardy. Takže ten multiple je 20, ale v podstatě i s tím výčkem to bude někde 30. Což není málo pro firmu, která jako skoro nedoste. A ten růst tady nějaký byl, ale to zdá se jako hodně jednorázová věc v tom roce 23. Nevím, jestli to bylo způsobeno, že nějak zdražila voda nebo něco kvůli inflaci, což se klidně mohlo stát ale jinak jako v těch minulých letech ten růst tady zase tak velký není. No, v podstatě oni v roce 2017 měli 400, 440 milionů a v roce 2022 měli 490 a až teďka byl ten růst a potom asi teďka se čeká 5 7 na těch tržbách, takže v podstatě žádný velký růst, získali nějaký je, ale dívám se, že mají vysoké kapexy pořád a v podstatě žádné free cash flow, což je taky trošku blbý. Jo. firma, která nemá jako cash flow, a já nevím, jestli investují, asi hodně investují teda díky těm kapexům. Teďka otázka, co z toho je, co z toho je jako udržovací kapex, co z toho je růstový kapex, ale vzhledem tomu, že skoro nerostou, tak jako ten růstový kapex tady, jestli je to růstové, tak úplně to moc nefunguje. Takže žádný velký cash to nedává, což je trošku možná nějaký varovný signál. Nevím, jak to mají s těma kapexama do budoucna, ale to je takový ten typ firmy, která má spoustu jako assets, které, které se musí starat a tam utápí všechny svůj netinkám, jako aby to nebylo tady tohle. Jo. A když se podíváte na jejich balance sheet, tak vlastně kolik mají 2 miliardy a to tlasec, z toho dělají nějakých 100 milionů, no, takže zase nějaký úplně super velký výnos tam asi na tom i nebudou. Um, no, nevím, moc se mi to nelíbí, ale teoreticky, by ty si najednou zmizely, a tohle protékalo a ani to by nebylo mně se to nelíbí. Sorry. <laughs> mně se to nelíbí. Jako nic nevydělávají pořádně až se odrazí, jo. Nic nevydělávají ve smyslu toho, ve smyslu toho free teda, no. Takže to opět něco, co mě zaujalo. Mildo. Ale nevím o tom nic, jo. To je jen takový hrubý pohled na čísla. Třeba tam něco zakopaného je, nebo o tom prostě nevím. Tak, dobré ráno, Jardo. Uvažuju nad tradem růstu USD proti CZK. Máme včera nižší inflaci i HDP a vyšší sazby. Inflace včera je už na 2%, jádrovou máme 2,7%. Data zabřezen, USA má lepší aktuální makrodata, a FED bude se snižováním sazeb spíš čekat. Myslím si, že ČNB bude by snižovat, aby podpořila domácí ekonomiku. Přemýšlel jsem nad, nad riziky tohle tradu a nevím, jestli třeba ČNB by neměla chuť při růstu kurzu intervenovat. Co na to říkáš? Dává ti to smysl? Um, jako nezní to úplně blbě, ale v, může se stát spousta dalších věcí. Um, Vy nějaký výplach na trzích, který přijde a když vlastně to, by vám, to by vám spíše pomáhalo, se jste sázet na růst dolaru. Chcete sázet na růst dolaru? Okay. Um, dolaru? Chápu to správně? Růst USD, Jo. No tak dobře, tak může se stát to, že fakt ta inflace v Americe klesne a ta, ty fedy ty začne, začne, začne opravdu snižovat a uh, pak ten spread začne zavírat a dolar může klesat. Jo? Takže jako, úplně v pohodě si dokážu představit oba dva scénáře, že kačka bude růst, i dolar bude růst. A, je to 50 na 50, <laughs> pro mě osobně. Já bych na to vůbec nechtěl nějak sázet. Takže, jako jo, to, co píšete, se může stát, ale taky nemusí. <laughs> Takže. Um, <hým> opatrně s tím. Tak, tady píše Honza, trochu jadno zlepší výslovnost, nemyslím to zle, jen, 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 jen je to rada. Občas drmolíš pod nosem, není ti úplně rozumět. Uh, Honzo, já to vím. Jo? Já to vím. Uh, věřte tomu, že mi to uh, uh, máma říká říkala od narození skoro nebo o to, co jsem začal mluvit. Já celý život takhle drmolím a drmolím já Už mám 40 let a pořád jsem se nepoučil, a pořád jsem se nezlepšil, takže se obávám, že už to o moc lepší nebude. Jo? <laughs> takže se omlouvám. Um, a já navíc ani nemám moc motivaci se zlepšovat. Já v podstatě ani moc nechci, aby to sledovalo více lidí, jo? takže. Mě tohle naprosto vyhovuje. Nedej bože, kdybych začal mluvit lépe a najednou by začalo chodit více lidí na ta videa, tak mě by to možná začalo trošku vadit. Jo. <laughs> Takže to stačí takhle, jak to je. Um, a asi už to lepší nebude. Občas si to uvědomím a občas se snažím mluvit. Třeba si vždycky řeknu, na začátku videa, Jarine, mluv trošku srozumitelně, začnu, ale pak se dostanu do něčeho, co mě jako zajímá a a já prostě začnu mluvit strašně rychle a občas mám nějaký přeřeky a já to vím, ale kašmato. to, <laughs> sorry. Prostě vlastně já jsem nepoučitelný. Tak. Ahojado, kam, až se dluhopisy mohou dostat, pokud má FED 5,5%, a tak to je maximální hladina. Opět asi, opět, opět by asi dávalo smysl mrknout na TLT, třeba přeci jenom spíše by to mělo klesnout, ale je to otázka času. Tak jako maximální hranice to samozřejmě není, žádné maximum neexistuje. Jo? Ale vemte si, ten rok zpátky nebo kdy, jsme se tady o tom bavili, jak ty výnosy jsou vysoko, jak by to dávalo smysl shortnout, teda, teda eat long na, těch, na ty, na ty A pokud byste to udělali, čekali byste třeba ten rok, byli byste zpátky úplně na tom samém místě, kde se začali a mezi tím vám ty akcie totálně utekly. Jo? Takže ten short těch bondů, teda ten, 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 long na těch bondech byla v podstatě blbost, protože stačilo být v těch akcích. Jo. A už tehdy jsme si říkali, že ty akcie jsou drahé jo, a že ty akcie asi nemusí už dál nějak moc růz. A teď si zase říkáme, že ty akcie jsou drahé a jednou, a třeba už to teďka platí, třeba teďka už to opravdu platí, že teďka pokud budete long na ty bondy a přijde nějaký ten prušví na ty trhy, tak ten long TLT bude super trade. Úplně v pohodě může být. Ale přesně to samé jsme si říkali loni. Jo. <laughs> Takže jenom e, pro doplnění. Jo, já si myslím, že to. Já jsem si loni myslel, že to může fungovat, ale ne, neudělal jsem to díky bohu, protože nechci tradit tady tyhle ty věci. A teď si taky myslím, že to může fungovat dobře a zase to neudělám. Jo. <laughs> Takže, jednou to určitě bude fungovat, ale prostě e, já netradím. Ale naprosto rozumím tomu, že to někde chcete zkusit. A opravdu, pokud by přišel nějaký průšvih na ty trhy, tak to bude super věc, protože to bude perfektně korelovat. perfektně to jako vykryje ten pád na těch akcích, protože akce by klesaly a to TLT by rostlo. A říkám, to jsme přesně říkali už loni. Tak uvidíme. Tak. Tady mám nějaký názor na ETF, -ko. tady jsem vysypal čtyři ETF, které neznám. No, to se nezlobte, to budu takhle řešit. Uh, Zdravím, Jardo, dal bych do popisku videa dal, dal by se do popisku videa dať aj odkaz na předcházející video, na které odpovedáš. Nemáš vo zvyku rozkliknout komentáře. Tak si předcházející video dohledávám se z Xstation. Přijde mi to jako rušivý element. Co? Nechápu teďka. Předcházející video, na které odpovídám, je vždycky tady tohle, které mám tady jo, ten předchozí den, nevím přesně úplně, co myslíte. Stačí čuknout na XTB, YouTube a jo, předposlední video moje. Eee, tak, trochu úvaha, pokud kluci z XTB ví stokrát víc než Jarda a Jarda neví nic, tak kluci taky neví nic. <laughs> Tohle přesně mi napadlo asi vteřinu poté, co jsem tu větu řekl. <laughs> Takže něco málo vím, ale moc toho není. A kluci toho ví tisíckrát tolik. Jo? Eee. Takže obracejte se s dotazy na XTB na ně. Tak, uh, dobrý den, Jardo, jaký máte názor na stock picking akcí s nízkou valuací? Převážně penny stocks na základu názoru analytiků, například buy, strong buy ratingy, price forecasty, finanční výsledky a jejich surprise a nějakým menším vlastním výzkumem a časováním nákupů. A nula. Mě tohle absolutně nezajímá, abych to v životě nedělal. V životě bych netradil na základě nějakého názoru nějakých analytiků. A prostě já chci mít svůj názor, svoji nějakou tezi a nikdy bych nechtěl tradit, protože někdo si myslí o akci, že to je baj. Takže já myslím, že nevím, nevidím v tom žádnou hodnotu. Jo. Zkuste mít vlastní názor, něco co si můžete, za si můžete stát. A když uděláte chybu, tak potom víte přesně, jo, že jste se vyspletli, v čem ta chyba byla, kde jste třeba něco podcenili a z toho se učíte. Podle z toho se učíte, z toho se naučíte nic prostě, z tohle jako tradování na základ názoru někoho jiného. Jo, nenaučíte se nic. Takže uh, za mě je to velké no, no. Tak díky za každodenní reporty, ta záležitost Global Life Global Life mi přijde, uh, mi připadá naprosto neuvěřitelná firma z více jak 70 letou historií a ničí svoji pověst během pár let. Uh, podvody Ponzi schéma, tvrdé duše, znásilňování, dokonce jo, vyhrožování. Perlička, Warren Buffett měl akcie Global Life ještě někdy minulý rok a nějak se mu nezdálo vedení, tak je prodal. Fakt? Neviděl jsem, to je zajímavý. Uh, OK, to jsem vůbec netušil, že nějaké znásilňování, vydírání, wow, to je úplně crazy. Um, a firma, která je ve SNP. Prostě je potřeba dělat si vlastní due diligence a je potřeba, a pro, to je podle mého názoru velký důvod, proč prostě sledovat ty lidi, které v té firmě jsou, ten management, jo, prostě musí to být na první pohled slušní, poctiví, pracovití lidi. Jo. A další jeden z patternů, který je důležitý podle mého názoru jo, pro jakoukoliv investici. Jo. Ten management a ty lidi v té firmě Musíte, musíte jim prostě důvěřovat. Jo. A um, já neznám ty lidi vůbec globálně, já tu firmu neznám, ale v, um, myslím si, že trošku researche uh, by možná stačila, uh, že byste si taky řekli, ne, že byste to odhalili, ale že byste si asi taky řekli, že to asi není úplně ono. Tak, uh, toť vše. Uh, Děkuji za vaše dotazy. V uh, mažemi dotazy mailu nic nemám, takže končíme. Uh, dneska je to všechno a já se budu opět těšit zítra. Naslyšenou.